Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte, dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Blíženci, já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu ještě chvilinku míchat kartičky a podíváme se na to, co říkáte. Jednu kartu z andělů hvězdného Avalonu. Jednu kartu jak nahoře, tak dole. A jednu z hvězdného poselství. Tak se na to mrkneme. No. Vy sami o sobě jste hodně teď zaměřeni na nové projekty, nové začátky, na svoji pronikavou energii a na pudovou stránku věci, na přitažlivost, na jiskry, které lítají, na krásu. Chodí mi říct na dotek, jako, tak jako se ta ručka tady stahuje kolem té hole, tak to je vyloženě jako spojení se s mužským tělem, jako chytnu ho. A je to i zaměření se na krásu mužského těla, protože to eso holí představuje mužský pohlavní út. Takže je tu vyloženě jako ta zaměřenost na tu pudovou sexualitu. A přičemž to ještě neznamená, že to je špatně, ale když se jako naladíme čistě na vás, tak teď v tuhle tu chvíli jde o tuto pronikavou silnou energii. Ten druhý je tady vlastně naladěný úplně stejně. To slunce zářivý, ta energie, ta spalující vášeň, ta radost a zase
A to slunce představuje stejně tak tu mužskou sexuální energii. Takže mně přijde, že vlastně jste úplně vyladěni na toho druhého a na to, co potřebuje. A já v tom cítím jako hodně silný erotický dusno. Jako úplně to tady hutní pod rukama, ta energie. A vy toho druhého voláte tím, že se vám něco vymyká z rukou, ale vlastně vy to neděláte vědomně. Vy žonglujete se svými možnostmi a ten druhý vidí nějaké mezery nebo nějaké úniky energie nebo něco, možná nebezpečí, a vlastně mu dělá dobře, když tam může přispět svojí radou, svým umem, svojí dovedností. A ten druhý vás volá zejména svoji prostořekostí. Skutečně to je až jako taková ta hrubá prostořekost, přičemž je ve spojení se srdcem. To není, že by byl hrubý bezúčelně. Je to takový jadrnější mluva mi tam chodí. To je pro vás strašně sexy. Když se podívám na to, co přinášíte do vztahu, tak je to vlastně úplně jakoby myšlenkové spojení s jednotlivostmi, napojení na možné zdroje problémů, ale jako analytické napojení, ne intuitivní. Intuice tam funguje sama o sobě dobře. Takže vy jste spíš vyladění na praktická řešení, racionální řešení. Nejde vám teď o spojení se srdcem, spíš o vypořádání se s nějakými věcmi z hlediska vyššího rozumu. A to vy vnášíte do toho vztahu. Ten druhý tam přináší takovou větší trpělivost s věcmi, s lidmi, se situacemi. Takže se vlastně dávají do rovnováhy tyhle energie. Možná, že ta jadrná mluva je výrazem určitého sarkazmu, který tam může vznikat z té nadměrné trpělivosti. Jo. Toho druhého však odháníte svými vizemi. Vy ho tím vlastně úplně děsíte. Jo, těmi vizemi, které máte, protože on tadyhle vidí dost velké mezery v tom, co nezvládáte, a ještě vy děláte velký vize a asi čekáte, že to někdo jako naplní, nebo možná on z toho má možná strach. A on vás odhání jako svoji zazobaností. Teď to nemyslím snad ani zle, ale nenapadá mě lepší slovo, jakože proti vám je zazobaný. Jo, ať to představuje, nebo ať se to myslí, jak se to myslí. Odhání vás prostě tím, že má nějaké peníze. Možná, že jsou to peníze, na které nikdy nešahne. Možná, že jsou to peníze naopak, které rozhazuje. A vy tady máte možná nějakou vizi a říkáte si, co kdyby naplnil tím, že má ty peníze. Ne. Takže to je taková jako... tady to moc nejde dohromady. Vám nesejde na tom, jestli něco máte pod kontrolou nebo ne. A tomu druhému nesejde na to, jak... Takhle, nesejde mu na tom, jak kdo moc musí pracovat. On prostě založí ruce do kapes a když druzí musí makat, tak ať makaj. Já tadyhle mám nějaký peníze, já se nemusím sedřít. Takže vám tady nesejde na tom, kolik toho musíte udělat, ten druhý na tom sejde. Takže se zdá, že tadyhle je větší jako finanční základ. A vy dohromady vytváříte ale takovou jako dětskou radostnou
energii, anebo vás může také spojovat dítě, které máte a které může být vaším společným zájmem. V případě stejnopohlavních párů pak to dítě představuje nějaký společný koníček, něco, co vás baví dohromady dělat. Konec konců tady ty dvě mužské energie, to taky tady není náhodou. Jo? Takže tady si myslím, že může se jednat i o dva muže, nebo dvě ženy s hodně silnou jako mužskou energií. Afohiel v samotném srdci výkladu hovoří o telepatii, zasvěcení a integraci. Telepatie, mně totiž chodí, že tady je jako velký porozumění, jako, že není potřeba si věci vysvětlovat. A to je ten afohiel, že vlastně jeden o druhém všechno víte. Medituj o své smrtelnosti. Naplní tě to klidem, ze kterého vzklíčí odvaha pro nové počátky v tvém životě. Rozhodni se. Afohiel navozuje harmonii v duchovních proudech, sjednocuje energie, syntetizuje, proniká do mnohovrstevnaté mysli. Takže ten afohiel vlastně posvěcuje ten váš vztah a pomáhá ho vlastně v čase zjednodušovat. Duchovní mapy. Princip nahoře vzývání sil, tedy potřebujete vzývat síly, které jsou vám nápomocné, nebo měly by být nápomocné. Máte uskutečnit spojení s nebesy, to je podle mě, proč děláte ty velkolepé vize. Léčení středu představuje potom léčení toho vztahu a duchovní mapy je, že vlastně potřebujete nějaký návod, jak projít, jak utvořit, jak jít tím životem nebo tím vztahem. A zároveň mě vám přijde, že vy jste tím, kdo ty duchovní mapy přináší vlastně skrze tvé vize a ty děsí toho druhého. Jakože vy jste dost analytičtí, ale ještě když do toho přijdou teda vize a vytvoříte z toho jakousi duchovní mapu a ještě to ten druhý cítí a ví, no, to se nedivím, že se toho tak trošku bojí. Mrknutím oka nezískáš nic. To vás ten druhý mimochodem učí. A nic vám nese dát zadarmo. A to je to, co vy se máte naučit a hodně to máte přenést do toho vztahu. Vy ten vztah musíte budovat, vy ho musíte utvářet. Tohle to není vztah, který by mohl jenom tak být nebo jenom tak fungovat nebo existovat. Vy ho musíte tvořit. Když budete mít duchovní mapu, bude vám to mnohem líp. No já se budu těšit někdy příště. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.